Hezký večer, přátelé. Vítejte u dnešní meditace sebelásky, která je podpořena rekonektivním léčením. Vítejte všichni vy, co jste tu s námi na Facebooku v živém vysílání a vítejte samozřejmě i vy, co jste tu s námi přes GoToMeeting. Vás jenom prosím, abyste si vypli mikrofony, abychom nebyli rušeni z prostředí vašich domácností. Děkuji. Tak, sebeláska. Téma, myslím, že často diskutované a na druhou stranu někdy i trochu opomíjené. Ještě k tomu podporované rekonektivním léčením. Jak bylo psáno v anotaci před dnešní meditací, tak se mnohdy setkávám s tím, když se bavíme, ať už poradně nebo na kurzech o tématu sebelásky, tak velmi často se objevují obavy, aby, když projevím svoji zdravou sebelásku, abych nebyla označena za sobce nebo za někoho, kdo jaksi se identifikuje se sobectvím. Takže hned na začátek si povíme rozdíl mezi praktikováním zdravé sebelásky a sobectvím. Ten rozdíl je v podstatě jednoduchý, ale ne všichni si ho jsme schopni hned uvědomit. Praktikuji-li zdravou sebelásku, tak mám ráda sebe, ale i ty ostatní. Kdežto praktikuji-li sobectví, tak mám ráda jenom sebe. Takhle jednoduše se dá pojmout rozdíl mezi těmito dvěma parametry nebo aspekty, které můžeme, anebo také nemusíme samozřejmě praktikovat. Sebeláska je náš primární zdroj. Všeobecně láska je naše primární sytidlo, což je reakce na naši pondělní inspirativní otázku, tak jak se vám objevuje buď v e-mailech prostřednictvím newsletteru, pokud jste přihlášeni k odběru, anebo se s ní potkáváte na Instagramu nebo právě tady na Facebooku Kvantuj.cz. A tou odpovědí na to, čím se cítíme, je láska. To je skutečně primární potrava pro... Aha, trochu se to ladí. Pro naši duši. A nejenom pro duši, ale tím pádem i pro nás, pro celou naši bytost. Ruku v ruce s láskou jde potom prožitek radosti, což je vlastně, dá se říci, hned druhé sytidlo nebo jedno z prvních dvou sytidel naší duše. A tím pádem nás samotných. No a sebeláska, tedy jako zdroj a sebepřijetí, jsou klíčem ke spokojenému životu. Když už tedy hovoříme o tom, co jsou ta primární sytidla naše, tak je dobré se taky podívat na to, co jaksi omezuje to sycení se, nebo co omezuje průtok toho zdroje. Tak těch vlivů je samozřejmě hned několik. Jednak jsou to programy, které můžeme nacházet v našem podvědomí, a ať už jsou to programy oběti, programy viníka, programy manipulátora, které bývají mnohdy jaksi velmi nerozpoznané a takové lehce plíživé. Ať už je to program, kdy potřebujeme mít takzvaně všechno pod kontrolou, ať už je to program vnitřního kritika, vnitřního soudce, který není úplně špatné mít, protože někdy kritické myšlení je vhodné použít. Nicméně pokud se stává, že vlastně stále ten náš vnitřní soudce je krmen informacemi, které mu dodáváme ať už o sobě nebo o svém okolí, častěji tedy o svém okolí, tak on bují, on roste a pak vlastně se dožaduje té pozornosti stále a stále a stále a nám to potom v té hlavě neustále roztáčí naše myšlenkové vzorce. Co se týče tedy toho oslabení, napojení se na zdroj sebelásky, tak k těm dalším vlivům, které oslabují náš zdroj, tak je právě
jak si řekněme, takový kritický pohled na sebe, že nejsme spokojeni sami se sebou, například se svým vzhledem a neustále na sobě hledáme nějaké nedokonalosti a přitom všichni jsme z toho absolutního pohledu dokonalí přesně tak, jaký jsme. No a potom to, co dělá velikou neplechu v našem přijímání sebelásky nebo vůbec napojení na tento zdroj, tak jsou nenaplněná očekávání. Ať už nenaplněná očekávání vlastní, anebo řeknu to ještě hůře, nenaplněná očekávání někoho jiného. A to už je, jak to říci, poměrně značně rozvinutá hra. Možná to znáte ze svých životů, z dětství, naplnit očekávání maminky nebo tatínka. Já jsem hokejová matka původně a zažívala jsem mnoho nenaplněných očekávání otců směrem k synům v rámci hokejových tréninků nebo hokejových zápasů. Tam třeba zrovna to bylo hodně patrné a hodně vidět. A bylo také vidět, jak to ničí nejenom vztahy v rodině, ale jak to ničí ty samotné bytosti, které nejsou vlastně ani schopny to očekávání svých tatínků nebo vůbec rodičů naplnit. My jsme od minule, pokud si vzpomínáte, v propojení s rekonektivním léčením, a to tak, že kdo chtěl využít tu možnost a byl s námi tady minule při minulé meditaci okamžiku, kdy jsme mžikali okem a říkali jsme si, co to všechno znamená a přináší, tak jsme měli možnost zůstat propojení ruku v ruce s rekonektivním léčením až doteď. Bylo tam jasně deklarováno, že to propojení a držení se za tu ruku může probíhat až do dnešní meditace. Takže vy, co jste tak učinili a stále se držíte, tak mě potěší, když mi třeba napíšete buď to sem do zprávy na Facebooku, anebo i do mailu, nebo tady do chatu na GoToMeetingu, jak jste si to užili, nebo co vám to vlastně přineslo, pokud jste to praktikovali až doteď. A záměrně hovořím o tom propojení, protože i dnes je rekonektivní léčení součástí dnešní meditace. Tentokrát přichází jako podpora. A my až za chvíli vstoupíme do našeho meditačního kruhu, anebo si ho zvědomíme, protože ani ten nebyl minule jaksi rozpuštěn, tak se rekonektivní léčení přihlásí zase trošku jinou formou, než to bylo doteď ta ruka v ruce. Pro ty z vás, co jste s námi poprvé, tak rekonektivní frekvence nebo rekonektivní léčení přináší do našeho nitra informace, energii, a světlo a našemu tělu přináší rovnováhu na buněčné úrovni, respektive naše buňky se začínají rozpomínat na stav zdraví a pomalu, postupně a přirozeně se do něj začínají vracet. Vy, co chodíte na dnešní meditace pravidelně, ať už přímo takhle živě, anebo ze záznamu, tak víte, že rekonektivní léčení doprovází naše meditace v podstatě už pravidelně, že už by je jenom několik, možná na prstech jedné ruky počítatelných meditací, kde nebylo vyloženě nějakým způsobem přítomno. A pokud se tak stalo, tak tam zase byly přítomné jiné energie, které zase jiným způsobem podporovaly tu esenci té meditace, která byla zrovna meditována. Je nutno ještě zmínit, že meditace jako taková pročišťuje, řekněme, naši hlavu od programů, které už nám neslouží. I k tomu je meditace velmi vhodná a její praktikování je díky tomu jaksi velmi působivé. Není to jediná věc, kterou meditace přináší, ale je jedna z těch hlavních. Chci se ještě zmínit o tom, že někdy se může stát, že vám buď při meditaci nebo po ní, jaksi není úplně jako do zpěvu, není třeba naplněno to očekávání, které máte, že jako budete tak jako, že všechno je vesmír, jo?
tak někdy se stává, že, a že to je takové to uvolnění, někdy se stává, že právě ta meditace zapracuje tak, že vyplaví právě nějakou informaci, kterou máte v sobě uloženou, nějaký program, který už vám neslouží a chce být rozpuštěn, takže se může stát, že někdy po té meditaci jste takový jako malinko nesví, nebo někde něco malinko zabolí, nebo se někde něco napne na těle, aby vás to upozornilo na to, hele, tady je nějaká situace, která už chce být rozpoznána, rozpuštěna a odejít. Přátelé, vidím, že se přihlašování ustálilo, dnes je nás tady zase příjemná stovečka lidí, za to já jsem velice vděčná, kruh meditační má obrovskou sílu a já vás teď z celého srdce ráda zvu k dnešní meditaci sebelásky, která je podporována rekonektivním léčením. Takže udělejte si teď příjemné uvelebení, příjemné pohodlí. Pro dnešní meditaci není předepsáno, jestli máte být sedě nebo v leže, takže zvolte polohu pro vaše tělo takovou, která je teď pro vás ta nejpohodlnější. A pomalu se začínáme zaměřovat na náš nádech a výdech. S dalším nádechem a výdechem v klidu zavíráme oči. A jenom se zasoustředíme svým vjemem nebo možná vnitřním pohledem, záleží jak komu co vyhovuje, na to, že jsme všichni součástí jednoho velkého kruhu čítajícího 100 a více lidí. Uprostřed tohoto meditačního kruhu hoří oheň, který dává všem nám zúčastněným velmi příjemné teplo a pocit bezpečí. Zatím se stále zaměřujeme na nádech a výdech. Ti z vás, kdo vnímáte, že jste ruku v ruce spojeni s rekonektivními frekvencemi, tak prosím jenom svoji ruku uvolněte, protože rekonektivní léčení se dneska směřuje do trochu jiné podoby. Takže nás momentálně nebude držet za ruku. Necháme teď rekonektivní léčení chviličku jaksi v poklidu a stále se zaměřujeme na nádech a výdech. A pomalu a postupně už vnímáme proud vzduchu, který prostupuje našimi nosními dírkami. S dalším nádechem a výdechem necháváme myšlenky volně plynout hlavou. Kdo uvítá výraznější podporu, buď pro představu nebo vjem, tak může vnímat či si představovat, že stojí uprostřed řeky
a proud té vody jej obtéká. S dalším nádechem a výdechem se stáváme pozorovateli svých myšlenek. Tady je možné podpořit se představou či vjemem, že stojíte na břehu té řeky a proud, ten tok té vody, sledujete zpovzdálí. S dalším nádechem a výdechem pokládáme svoji pravou dlaň do prostoru hrudi tak, že vnímáme či cítíme tlukot našeho srdce. Pravá dlaň na hrudi je důležitá. V pravé části těla sídlí logika a racionální uvažování, v levé intuice. Díky pravé ruce na hrudi dochází ke srozumitelnému a uchopitelnému propojení mezi intuicí a logikou, naše tělo se příjemně uvolňuje a spouštějí se regenerativní procesy. Nyní se svojí celou pozorností pomaličku, polehoučku přesouváme do prostoru pod naší dlaní. Teď jsme celou svojí pozorností v prostoru pod naší dlaní, v prostoru našeho srdce. Všechno to, co se tam nyní odehrává, všechno to, co nyní prožíváme, je propojením a vyjádřením našeho srdce tady a teď. Nyní nás čeká oblíbená hra na 3 vteřiny, která zazní ovšem v jiné podobě otázky. Tato otázka zazní 3x a první informace, která přichází do 3 vteřin, je ta správná. Takže nová otázka
pro meditaci sebelásky zní: Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tvou nejvyšší láskou tady a teď. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tvou nejvyšší láskou tady a teď. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tvou nejvyšší láskou tady a teď. Nyní si dopřejme 3 přirozené nádechy a výdechy tak, jak naše tělo právě potřebuje. Nyní se z prostoru nad námi objevuje sebeláska prostřednictvím paprsku světla, který k nám proudí a zcela vyplňuje vzduch kolem našeho těla. A my postupně s dalším nádechem necháváme vstupovat sebelásku do svého nitra, přímo do našeho srdce. Pomalu můžeme vnímat, jak se naše srdce plní sebeláskou až po okraj. Můžeme vnímat pocit, který zažíváme. Jaké to je být v propojení s čistou sebeláskou, s čistou láskou k sobě. Nyní necháváme sebelásku přetékat přes okraje našeho srdce a necháváme ji rozproudit do každé buňky našeho těla, včetně hlavy. A zatímco sebeláska proudí ke každé naší buňce, což je proces postupný a přirozený, tak se přidává rekonektivní léčení, které přímo vstupuje do buněk a podporuje toto propojení
nás se sebeláskou. A vše se to děje právě teď. Postupně a přirozeně naše buňky vibrují láskou k sobě. Nejvyšší možnou vibrací, které jsme teď mohli dosáhnout pro tento okamžik. Každý z nás prožívá tuto vibraci jinak, nově třeba. A vše, co se teď děje, tak je v pořádku. Je to přirozená součást dnešní meditace, přirozená součást vibrace sebelásky. Možná se objevují velice blažené pocity a možná, že ne tak blažené. A to je jenom signál k tomu, že absolutním a plným projevům sebelásky třeba stojí něco v cestě. A to něco se díky dnešní meditaci postupně začne rozpouštět tak, aby to přirozeně odešlo jednak z vašeho podvědomí, jednak z vaší hlavy, z vašeho těla a posléze i z vašeho života. Rekonektivní léčení se pomalu s láskou a radostí pro tuto chvíli loučí. Nechává svoji velmi patrnou stopu v každé buňce našeho těla. A i naše meditace pomalu končí. Nicméně naše buňky zůstávají naplněny sebeláskou až po okraj. Naše srdce zůstává naplněno sebeláskou až po okraji.
jsme zcela naplněni láskou k sobě. Nyní si ještě dopřejme několik přirozených nádechů a výdechů tak, jak naše tělo právě potřebuje. Nyní si pomalu můžeme začít uvědomovat své tělo, třeba trochu pohnout nohama, hlavou, rameny, rukama. A s dalším nádechem a výdechem otevíráme oči a vnímáme realitu pohledem prožité sebelásky. S dalším nádechem a výdechem sundáváme ruku z hrudi a v propojení s láskou k sobě a se svým srdcem zůstáváme tak dlouho, dokud je nám to příjemné, anebo také na pořád. Přátelé, děkuji za tuto meditaci, která jsem zapomněla zmínit na začátku, byla na přání. A když jsme se dnes potkali se sebeláskou, tak mi dovolte se zmínit o tom, že se přihlásil rituál bezpodmínečné lásky. Někteří z vás jim prošli a nejednou a tím pádem někteří víte, že se tak jednou, dvakrát za rok tento rituál přihlásí. Tentokrát proběhne 19. května, necháme jej takhle večer od 21. hodiny. Počítejte s tím, že je tak na hodinu, možná hodinu a čtvrt. A tentokrát je to dárek pro nás všechny. To znamená, že tento rituál probíhá zdarma. A řekněte o něm všem, prosím, ať se může zúčastnit co nejvíce lidí. Bude probíhat čistě tady přes GoToMeeting, nikoliv tentokrát přes Facebook. A bude potřeba se na něj přihlásit, nicméně všechno bude vypsáno, ať už v událostech na Facebooku nebo na webových stránkách, protože ten, kdo se přihlásí, obdrží speciální recept pro uvaření nápoje bezpodmínečné lásky, který při rituálu rituálně popijíme a ten nápoj má svůj význam. Je to několik jednoduchých ingrediencí, ten rituál, ten nápoj má totiž několik variant a my budeme mít recept na variantu letní, takže je to velmi takové příjemné lehoučka jako čaj, v podstatě tak si to můžete představit. A rituál bezpodmínečné lásky vrací nebo opravuje narušenou matrici naší rovnováhy v buňkách. A je to velice laskavý rituál. Já jsem velmi ráda, že se přihlásil v květnu právě v měsíci lásky. Takže sledujte ať už Facebook nebo webovky, určitě ho v dohledné době vypíšu tak, abyste se na něj mohli přihlásit, absolvovat jej a zažít jej. Protože když získáte ten recept, tak si můžete tento nápoj vařit i v průběhu roku doma a popít ho třeba se svými přáteli nebo se svými partnery. Přátelé, děkuji vám za dnešní meditaci a právě teď posílám toto video ze záznamu na Facebook. Hezký večer.